redaktor zpravodajství. My jsme se, paní Friedrichová, dozvěděli, že byste chtěla knížku... To bych docela ráda, ano. Tak já vám jednu nesu. To jste strašně hodně. Helejte, když měl rozhlas loni 100 let, vydal takovouhle knížku. To udělali hrozně hezký. Je tam spousta fotek. Tam právě To je výpravný. To se teda plácli. A tady máte i věnování. Co tam je? Milé paní Evě s poděkováním za vaši práci v Československém rozhlase a s přáním hodně zdraví a štěstí René Zavoral. René Zavoral, to jméno mi něco říká. Generální ředitel. To je nádherná publikace. A to mi věnujete? No Ježíšek vám to posílá. Ježíšek. Já si to v klidu potom vemu stránku po stránce, poněvadž mě zajímají i kolegové. No jasně. Teď je tam najdu. Já jsem byla kulturní redaktor. Takže vy jste pracovala v plzeňském rozhlase i v roce 1968. Ano. Když byla okupace. No. Je to tak? Bohužel. Je to tak. Já jsem pak měla to dost zakázaný. A teď si představte, že v archivu kolegové něco našli. Poslouchejte dobře. Právě jsme dostali prohlášení strojního výzkumu oborového podniku Škoda v Plzni. Odsuzujeme obsazení naší vlasti okupačními vojsky Varšavské smlouvy jako akt neslučitelný se samostatností a svobodou našeho státu. Ani ty nepřipustíme jakýkoliv návrat k totalitě. To byl mladý hlas ještě. Žádáme mládež, Já která jsem se v těchto chvílích a já pokud jsem nás, to přátelé, strašně slyšíte, milovala. opusťte náměstí Republiky. Pro mě to byl Plzeň. job, Ještě jednou to opakujeme, nebyla práce. mládež, To byla radost ze života, já bez toho nemohla žít. Teď jste se slyšela po takových letech. To je strašný. Vy jste plakala trošku. No. Vás to dojalo trochu. No, ty vzpomínky jsou hezký, ale už je to strašně dávno. Já jsem prostě žrala mikrofon. Jako správná rozhlasačka, no. Ano, Tak... já jsem se každému vnutil. Říkali, pozor, Eva jde. Já jsem rád, že jsem poznal svoji kolegyni. Jsme kolegové. To jsme? Jsme kolegové. Taky žerete mikrofon. Taky žeru. Tady mám pro vás růži jako poděkování za tu práci pro rozhlas. Já vám děkuju. Mě to úplně dojalo k srdcám. No a kdybych vám teď ten mikrofon tady nechal, tak co byste do ní řekla? Radujte se, buďte rádi, že jste na světě a žijte prostě do budoucnosti. Nějaký závěr té reportáže. Já řeknu svoje jméno, vy řeknete svoje jméno. Žletín se vám hlásí. Lukáš Milota. A Eva Friedrichová. Český rozhlas. A teď řekneme svoje jména my, Pavlína Nečásková.